No, není to v pořádku. Ohledně toho stromku. Jde o ten strom. No, chápete to, že to asi není úplně normální brát strom, který slouží jako ozdoba z náměstí. Rozumíte? Já pak pro mě se potřebuji dostavit nějakým způsobem zpátky, zjistit přesně, jaká škoda byla, protože podle kamer to nebyl první stromek, o který jste zapasili, takže až vyčíslíme škodu, tak uvidíme, co s tím. Jedná se teda o přestupek proti majetku. Jak jsem říkal, nemyslím, že je dlužná pokuta do 60 000 korun, protože je všechno na kamerách. No?